Zdravím vás, dámy a pánové, a vítám vás u mého nového videa. Dnes se podíváme na mé vymyšlené zvíře Super Slizord. Jenom když tak, teďkon tady na YouTube kanále mi běží taková soutěž, spíš takové interaktivní video, kde mě můžete napsat, co mám nakreslit, a já to potom nakreslím a udělám z toho video. Když tak to je v komunitě napsaný ten příspěvek, tak tam můžete jít něco napsat, nějaký svůj nápad. A teďkon. Vlastně Super Slizord je moje vymyšlené zvíře, a pokud byste ještě chtěli vidět něco o ostatních mých třeba vymyšlených zvířatech, tvorech a světě, o pažváku, tak o mém vymyšleném světě pažváku, tak se můžete jít podívat na moje ostatní videa. No a ještě jedna věc, kdybyste se ptali, tak všechny tyhle obrázky v mých videích si kreslím sám. Ale nyní už k tématu. Super Slizord. Tohle zvíře je něco jako smíšenina orla a slimáka. Já vím, zní to divně, ale nebojte, tak divný to zase není. Super Slizord se může živit 3 složkama potravy: trávou, kukuřicí a nebo houbami. Podle toho také chutná jeho sliz. Super Slizordi totiž mají sliz, pomocí kterého se dokážou pohybovat rychleji. Jsou to totiž spůlky slimáci. Tenhle sliz je chutná podle toho, co ten Super Slizord jedl během svého života. A tento sliz se následně míchá s mlékem a vzniká z toho velmi delikátní produkt Super Slizordí mléko. Toto mléko je velmi oblíbený produkt ve mém vymyšleném světě pažváku. Jeho cena se pohybuje kolem 6 zlatů, což je 60 korun českých. Když zlat je moje vymyšlená měna, kterou se platí v pažváku, tak se možná o ní natočím video později někdy. No a největším výrobcem Super Slizordského mléka je Úřad pro zachovávání ohrožených tvorů. Jenom o této potravě, tak Super Slizordi, oni na začátku svého života si můžou vybrat, nebo jako oni podle toho, kde žijou, tak oni podle toho, co jí ve prvním roce a půl svého života, tak podle toho si vyberou. Takže žádné nejsou jako podle toho, co jí, tak sice jako jsou i typy, který jako jsou hybridi, že prostě jsou Super Slizordi, který jako jí víc druhů najednou, ale většinou oni je to prostě jako když savci sají prostě mléko od své matky, ale potom vlastně tu schopnost strávit mléko mají jenom jako vlastně jen jako ve mládí. Tak Super Slizord to má tak vlastně jako složkama potravy. Vlastně Super Slizordi si dokážou vybrat, ale oni to mají vždycky podle toho, kde žijou, tak podle toho jí tu věc danou. No. Teďkon si řekneme nějaká fakta, jako takový ty důležitý fakta. Domovinu Super Slizorda tvoří louky, kukuřičná pole a houbová údolí. Dále si musíme říct něco o tom, kdy se Super Slizord dožívá. Super Slizordi se totiž dožívají 12 let v průměru. Nejstarší Super Slizord na světě se ve domácí péči dožil 17 let. A ještě, pokud by vás to zajímalo, tak latinské jméno Super Slizorda je Magna Budumines. A jo, fakt jsem si to překládal, fakt se to řekne Super Slizord, aspoň to mi řekl Google překladač. No a ještě jedna věc, jaký mají vztah Super Slizordi s lidmi. Lidé Super Slizordy nějak neohrožují, naopak, velmi je ochraňují, cení si jejich přítomnosti, a i Super Slizordy se hodně využívají na sliz, tak jsou velmi hýčkáni a taky se jedná o velmi častého domácího mazlíčka. No, to by bylo pro tohle hodně krátký video všechno. Já doufám, že jste si ho užili. Když tak můžete ještě se podívat na to, jak jsem říkal, když tak se ještě můžete podívat do komunity na to interaktivní video, mohlo by být přibližně tak za týden. No, to by mohlo být, to je asi všechno pro tohle video. Čau.